Router. Zázračná krabička, která nás připojuje na internet. Děkuju. Router je nejdůležitější zařízení ve vaší domácí počítačové síti. Propojuje dvě počítačové sítě, vaši domácí s internetem a směřuje mezi nimi datový tok. Ke zdárnému zapojení routeru si musíme vysvětlit ještě několik pojmů. Zdířka WAN. Je to zdířka, skrze kterou teče internet do našeho routeru. Tuto zdířku nenajdeme u tzv. ADSL nebo VDSL routerů. Zde ji nahrazuje zdířka pro telefonní kabel anebo pro tzv. LTE routery, kde tuto zdířku nahrazuje slot na SIM kartu. Zdířka LAN. Povětšinou 4 zdířky na datový kabel, kterým ve své domácnosti připojujeme různá zařízení, jako je například počítač, televize, herní konzole nebo dnes velice oblíbené prvky chytré domácnosti. Od chytrých žárovek, potopné soustavy. VLAN. Není žádná zdířka, ale můžeme si je představit formou anten našeho routeru. Je to totožné jako LAN, ale bezdrátovým způsobem. My tuto zkratku známe spíše jako Wi-Fi. Protože router je jakousi branou do naší domácí počítačové sítě, je nutné se o ní velice dobře postarat. Router si můžeme představit jako padací most u hradu, pokud hrad bude naše domácí počítačová síť. Jenom na nás bude záležet, jak moc ten padací most bude silný. Jak se do administrace, tedy nastavení routeru, dostaneme? Je to jednoduché. Nastavování většiny routerů se provádí ve webovém prohlížeči. Do adresového řádku ale nevyplňujeme webovou adresu, jako je například www.internetembezpečně.cz, ale IP adresu routeru, kterou má každý výrobce předdefinovanou a zpravidla ji najdeme na nálepce na spodní části routeru nebo v jeho manuálu. Po zadání IP adresy se zobrazí přihlašovací okno a přihlašovací údaje najdeme rovněž na štítku na spodní straně routeru nebo jeho manuálu. Je tedy jasné, že pokud jsou tyto údaje takto lehce k nalezení a navíc drtivá většina routerů má přihlašovací údaje totožné, tedy uživatelské jméno admin a heslo k tomuto uživatelskému jménu je taky rovněž admin, to je jako by nám ke vstupu do většiny hradů na světě stačilo jen jedno heslo, které je navíc všeobecně známé. Z tohoto důvodu je nutné tyto přihlašovací údaje změnit. Tímto jsme zabezpečili vstup do nastavení routeru. Musíme se však ujistit, zda hrad nemá ještě nějaký boční vstup. Každý router má svůj počítačový systém, který nazýváme firmware. Může se jednat o 10 000 až 100 000 řádků programového kódu, kde se při jeho programování může udělat jednoduše chyba. A tyto chyby je nutné opravit. Není to nic těžkého. Stačí router jednou za čas aktualizovat stejně, jako to děláme u operačních systémů počítačů či mobilních telefonů. Pokud bychom firmware našeho routeru neměli aktualizovaný, kybernetický útočník se do něj a tím i do celé naší domácí počítačové sítě dostane obklikou. To je, jako by mu stráž našeho hradu odmítla vstup a útočník by nám v klidu stoupil do hradu otevřeným bočním oknem. Pokud na svém routeru najdete prach, který pamatuje narození vašeho 5letého potomka, zvažte výměnu celého routeru. Neže jen vám nové technologie zrychlí celý internet, ale nové technologie zajistí mnohem vyšší bezpečnost. Kvalitní a bezpečný router pro domácí použití rozhodně nestojí víc než moje páteční útrata v restauračním zařízení. Děkuju vám. Tímto máme zabezpečený router jako takový. Další naše snaha bude zabezpečit naši počítačovou síť. Zařízení připojená pomocí LAN kabelu můžeme z hlediska naší sítě považovat za bezpečná, protože k ním útočník nemá fyzický přístup. Svou pozornost tedy zaměříme na síť VLAN, neboli Wi-Fi. Začneme změnou tzv. SSID, neboli názvu vysílané Wi-Fi. V názvu se vyhneme jménu a příjmení, neboť síla signálu často sahá až mimo hranice našeho bytu nebo domu a chránit je třeba i naše soukromí. Kdokoliv může naši Wi-Fi naskenovat a poté vyhledat ve veřejně dostupných databázích, jako je třeba wigle.net. A pokud je v názvu Wi-Fi naše příjmení, může kdokoliv třeba i na druhém konci planety zjistit přesnou pozici našeho domu, kterou snadno dohledá například v databázi katastru nemovitostí. Wi-Fi si poté zaheslujeme silným heslem. Komunikaci vedenou prostřednictvím Wi-Fi je nutné ale také zašifrovat. Šifrování se provádí pomocí algoritmů nazvaných web, VPA a VPA2. Pokud zvolíme web nebo VPA, naše komunikace není bezpečná, neboť tento způsob zabezpečení komunikace byl již prolomen.
Je tedy nutné zkontrolovat, že naše komunikace je šifrována pomocí VPA 2 anebo nyní začínající VPA 3. Další možností, jak ochránit svá data v počítačové síti, je vysílat dvě Wi-Fi zároveň. Tuto funkci už má většina moderních routerů. První Wi-Fi můžeme nazvat například domácí a přihlašovací údaje k této síti dáme pouze rodinným příslušníkům. Druhou Wi-Fi můžeme nazvat například hosté. A tato síť bude sloužit pouze k distribuci internetu a přihlašovací údaje budeme dávat návštěvám anebo uživatelům, které nechceme vpustit do sdílených složek naší domácí počítačové sítě. Další možností, jak ochránit svá data v domácí počítačové síti nebo Wi-Fi proti nezvaným hostům, je filtrace MAC adres. MAC adresa, někdy nazývaná jako fyzická adresa, je speciální číslo, které obsahuje každý čip, který je schopen nějaké konektivity neboli připojení. V routeru můžeme nastavit tzv. Blacklist nebo whitelist. Blacklist, tedy seznam zakázaných zařízení, a kromě těchto se k síti může přihlásit kdokoliv, kdo zná přihlašovací údaje. Nebo whitelist, tedy seznam povolených zařízení, zde se připojí pouze nadefinovaná zařízení. A ještě jsem si vzpomněl na jednu důležitou věc, když se podívám tady na kolegu vedle. Zkontrolujte si na svém routeru, jestli máte vypnutou funkci VPS, což je funkce snadného párování zařízení. Hackři dávno vědí, fintu, jak skrze tuto funkci zabezpečení routeru obejít.